co se stalo? No, připojil jsem se na server a jsem mrtvej. Sluchátka mám SteelSeries Arctis 7. Ale lidi, co to... Co to je? A kde mám své věci, kde jsem umřel? Já ani nevím, kde jsem umřel, abych si sebral své věci zpátky. A než se napojím, tak jsem určitě despawnul, no to snad ne. To si děláš srandu. Tak to doufám, že mi to okamžitě rychle napojí, jinak jako to bude vážně špatný. Jo, a tady je u zombíku, mě jasný, a zabije mě, když tady nebudu. Tak to je vážně parádní. Super. Ahoj, zdravím všechny, zdravím všechny, zdravím všechny. Jako nevypadá to snad úplně nadějně, podle mě zase umřu tady na toho zombíka, který tady uspawnu.